Zvědavost je pecka. Dává ti chuť objevovat. Nutí tě jít dál, než je bezpečný a všechno zkusit na vlastní kůži. Zvědavost ti dá víc hustých kámošů, víc trhlejch sázek, víc ujetých zážitků, ale taky víc průšvihů. Ať už si za ně můžeš sám, nebo nějaký Zvědavost zabíjí nudu a taky strach z neznámýho. Jediný, co ti sebere, je tvoje nevinnost. Zvědavost srší z každý otázky a zvědavost má neustále nějaký otázky. Třeba, proč nesmíchat kafe s limonádou? A na to ti sama odpoví, proč vlastně ne? Mazza Grande. Ochutnej zvědavost.